Krásný den, milí diváci. Dovolte, abych vám představila paní magistru Kláru Pokornou, astroložku, numerologku a také vykládáte karty. Ano, děkuji, že jste mě pozvali, moc jsem se na vás těšila. A ještě více těšíme na vaše výklady. Jsem se dívala na vaše výklady a velmi mě zaujaly. Jak to máte nakombinované, ale nejdřív bych chtěla něco vědět o vás. Myslím, že hlavně diváci by o vás něco rádi chtěli vědět. No tak já si myslím, že jsem jedna z vás, normální člověk. No dobře, ale vy jste vystudovaná astroložka. Vystudovaná astroložka, učila jsem se na mnoha jako školách, měla jsem rozmanité astrology jako učitele, jak v Čechách, tak v zahraničí. Začínala jsem teda prvotně s numerologií karmickou a pak jsem vlastně udělala tu nadstavbu astrologie, protože to je velmi taková rozsáhlejší a člověk tam získá odpovědi na víc těch témat životních a postupně jsem se dostala i k tarotu, ale je to jako doplněk, necítím se jako kartářkou, ale čím ví, jako mluví to taky na mě, i karty. Vy jste si našla svoji cestu v astrologii, jakože třeba intuitivní astrologii, víc máte oblibě nebo transcendentální astrologii, jakou jste si vynašla cestu? Co vás nejvíc oslovilo v astrologii, ten styl a způsob? No, mě zaujala ta práce se symbolama. Mm-hmm. A je to vlastně taky intuitivní metoda. Nemyslím si, že to je pouze jako technická vědecká metoda. Jsou to planety, na nás mluví, já je cítím jako malí bohy nebo živlové energie, které s náma pracují, protože od té doby, co jsem začala koukat i do těch horoskopů a všechno, tak to na mě působilo, takže já jsem i sama se měnila díky těm horoskopům. To je vlastně taková terapie, když člověk sestavuje horoskop, že? Nejenom pro druhé, ale v podstatě i sám si prochází poznáním. Sám si prochází poznáním, protože co si budeme nalahávat, člověk řeší určitý životní situace, problémy, chce sám sebe poznat. Takže nejdřív chce poznat sám sebe, svoji rodinu, své přátele a postupně se dostává dál. Někdo třeba u toho skončí, měla jsem taky v kurzech lidi, kteří zůstali jenom při tom a někdo začal už se věnovat i tomu poradenství a snažil se to předávat dál, což je moje cesta, protože já jsem vždycky cítila, že ten život má jiný nádech, než jenom ten materiální. A něco mě táhlo tady k těm alternativním metodám. Já jsem vlastně taky se začala poznávat skrze astrologii a numerologii mě pomáhala ještě jakoby to víc dopochopit. Doladit něco. To, co třeba astrologii se nenašla, tak tu numerologie mi to dodala. Někdy tyto metody se doplňují a někdy ukazují dva pohledy. Mm-hmm. A numerologie mi je velmi rychlá a efektivní. Tu jako miluju a funguje teda i na jména, i příjmení. Ale zase třeba není tak detailní jako ten horoskop, nebo? To si jako klidně si příště můžeme udělat takovou vříšku, právě že rychle umožňuje mi rychlý vhled na osobnost člověka a na ty zátěže karmicky. Pak to můžu rozpracovat. Samozřejmě, když se podívám, pokud je životní číslo 7, jako mám třeba já a mnoho dalších ezoteriků nebo duchovních léčitelů, poradců, tak si řeknu, to má člověk v sobě ohromnou intuici, pozorovací talent, moudrost, ale karmickou zátěž ve vztazích, v určitých životních situacích. Nemá to v životě jednoduchý, takže má hodně překážek, nicméně vyzraje a pak bude tady pro ty druhé. A karty máte jakoby do vysvětlení nebo doladění něčeho? Na co teda pak používáte karty, když někomu dáte horoskop, pak to ještě doladíte numerologii, tak si říkáte tak ještě? No většinou, i když třeba klient, já se teda zeptám, jestli klient chce používat, protože někdo má radši numerologii, astrologii, ty karty bere jako je to nějaký věštění, to já nechci. To jako. A někdo jako spíš tomu dává přednost, nebo řekne, protože já to poskytuju i v ceně, takže ten tarot je takový jakoby doplněk a vidím tam ty pocity, aktuální stav klienta a konkrétní situace. Když jde člověk třeba na pohovor a zeptá se, jak mi to tam vyjde, co tam bude, tak já tam třeba vidím i osobu, energii to jednání, kolik tam bude lidí. A jako neřeknu teda, jak to dopadne, nedopadne, ale řeknu třeba 60% vypadá tak, 40% tak. Nerada dávám taky černobílý odpovědi, to pak může člověka svést z cesty a je tady svobodná vůle vždycky. Čili pracujete se svobodnou vůlí, pracujete s mnoha možnostmi? Ano. Neříkáte tak, do roka vám zemře babička a ten váš muž neodejde, protože prostě neodejde. Ano, anebo já se snažím i prostě tam dát, i proč vlastně se těm klientům děje. Nerada mám lidi, kteří chodí s opakovaným problémem, oni většinou pak teda stejně nepřijdou.
protože vidím tam, proč to je, proč se děje, a doporučuji spíš tu sebereflexi a nějakou práci na sobě. To je možná to nejdůležitější, aspoň trošičku se nad tím zamyslet, když člověk přijde s nějakým problémem, že mu pomůžete se do toho problému víc podívat. Jo, protože nehledat to špatný venku, ale v sobě. Hmm. To je základ. Nebo spíš to rozuzlení, že? Spíš to rozuzlení, nebo proč se mi to děje, proč se mi určitý situace opakují v partnerských vztazích, zaměstnání. Jo, to, co jenom kulisy, ten nější svět. Vzpomínáte, kdy jste dělala takový nejbizarnější horoskop? Jako nejsložitější? No, ano, nebo úplný bizár. Pro mě byl velmi těžký horoskop dvojčat. Mm-hmm. No to věřím. To jsem asi měla tři. A to je ty byly to teda děvčata. A každá měla úplně jiný osud. Při tom horoskopu to bylo stejný. Já právě znám dvojčata ve stejnou dobu, téměř ve stejnou hodinu. Ale tak rozdílný povahy. Jedna byla celý tatínek a druhá celá maminka. Nejenom, že byly jako rozdílný vzhledově ty dvojčata, ale měly jiný osud v tom, že jedný se dařilo víc a druhé míň. A pak jsme našli příčinu toho, že ta maminka měla radši tu, které se dařilo. A oni chodili i do stejných tříd a i ty spolužáci šikanovali tu slabší. No a teď mi řekněte, vlastně ta astrologina to nezná odpověď. Ne. Při stejném horoskopu, jak to, že ty ženy jsou tak rozdílný, že? Nebo ty kluci ano, jsou tak rozdílný. Ano, tam to nenajdu právě v té astrologii. Tak potom musíte sáhnout po tarotu. To jsem sáhla po tarotu a po klasickém rozhovoru s klientem, protože, co si budeme nalhávat, je to o psychologii z 80%, o poradenství. Mm-hmm. Je to i o finanční nějaké gramotnosti, mm-hmm. partnerský. Někdy i koukám klientům na smlouvy. Dělám i toho finančního nebo vztahového poradce. Mimo třeba tyto metody, to mám jako doplněk. Je to opravdu zajímavé, že vlastně, jak to funguje i geneticky, že jedno to dítě je geneticky po jednom rodiči a to druhý po druhým. Je to zvláštní, ale to bychom se zavřeli úplně něče. A pamatujete si ještě na něco, ještě něco třeba úsměvného, když jste zažila neskutečně úsměvnou situaci, než se pustíme spolu do práce? Velmi úsměvného jsem zažila. Jako chodí hodně často za mnou lidi, kteří už se tomu věnují. Jsou hodně třeba mladí. Ta generace od těch 20-25 je velmi taková alternativně otevřená. Nemají rádi konzum. Jsou takový jako svobodomyslnější a to byla jako studentka FAMU a ta říkala, že s maminkou už si vykládali v 9 letech tarot a měla tady vytetovaný Pluto a říkala, když jí máma zlobila, tak šáhla do šuplíčku a roztrhla jednu tarotovou kartu. I když jí maminka zlobila. Tak to je opravdu nová generace už. S nimi se dělají velmi dobré konzultace, protože můžete mluvit v symbolech, rozumějí tomu a opravdu je to jak terapie už. Nejenom ten klasický výklad. Dá se teda říct, že ti mladí lidé už to jsou někde jinde? Jsou. Hmm. Myslím, že to je generace, co nás zachrání. Jako. To říká hodně lidí, že nás přišli zachránit. Tím, že už nemají tolik bloků. Ano. A nefungují v tom systému, v který jsme fungovali my. Takže ty se těším a opravdu to jsou ročník 2090, třeba 8, 2005. No jo, a teď je otázka, jestli vlastně, když na ně vykládáte, na ty mladí, hodně mladí lidi, jestli vůbec se to tam udrží nějaká předpověď, protože oni, jak jsou už pružnější, jak nemají už tolik schémat, tak jestli i hůř se učuje jejich povaha, protože ty schémata, ty programy. Samozřejmě numerologie třeba pro ty ročníky od roku 2000 nefunguje, tam máte strašně málo čísla. No přesně, no. No. Proto to byl i z důvodu, proč jsem začala s astrologií jako navazující na numerologii. Mm. A tady je velká, jako, je to handicap, nebo kdyby se našel nějaký numerolog mladý, který má možnost pracovat ve školkách s mladýma dětma, studentama a vnímat jejich osudy a zapisovat si a zkoumat vlastně tu mřížku, která je úplně jinak, by to byl obrovský přínos. To by musel mít hodně silnou intuici, protože když se narodil do roku 2000, moc se tam toho nenajde. Mm. Myslím, jako klasicky numerologicky. Ano, ano. To je jako, když rozházíte prostě jenom ty nuly. Pustíme se spolu do výkladu. Já podívám jsem moc zvědavá. Myslím, že hlavně diváci jsou zvědaví. Vy jste pro nás připravila první tři měsíce. Připravila jsem srpen, září, říjen. Podíváme se lehce na numerologii. To bude takový všeobecný vhled. A pak se podíváme asi na nejdůležitější aspekty. A na co si třeba v tom měsíci dát pozor. Výborně, moc se těšíme. Jo, tak já jsem si připravila pár poznámek, ale numerologie
vlastně pracuje jednak s měsícem jako klasickým, což třeba ten srpen je osmička. Pak i číslo roku je 8, takže je tam velmi znásobená energie takový jako moci, ambicí, sebeprosazení, důraz na tu rovnováhu. Prostě ano, dává to energii k materiálnímu úspěchu, nějakým způsobem se i finančně zaopatřit nebo plánovat do budoucna, nicméně nemít tam tolik to ego a to sebeprosazení a věnovat se i čas rodiny, sám sobě, osobnímu životu. A co je pro mě ještě důležitější, vybrat se je součet vlastně toho roku 2024, takže to je sedmička. Je to vlastně číslo roku je 8, číslo měsíce je 8, 16, 7. Jo, dohromady to dává 7. Mm-hmm. Jo, takže tam je ta introspekce. Je takhle, když sčítáte měsíc i rok ještě. Ano, mm-hmm. Ano. A to je vlastně to je takové osudové číslo toho roku, protože to je individuální. Příští rok už to bude úplně jiné číslo. Mm-hmm. To už bude 9, 9 plus 8. Mm-hmm. Jo, že to není stejný. Jako ano, celkově ten měsíc je 8, ale konkrétně pro rok 24 je to 7. Takže je to hledání moudrosti, důraz na to sebepoznání, spíš se zamyslet, jestli v tom životě dobře směřu, nebo co mám změnit. Odpovídá to i kartě jako toho jako vozu, jo? Takže to je takový prostě odhodlání, důvěra sama v sebe a nevybočit jako z řady, ano, jako nebýt tolik sobecký a pomáhat a je tam i taková jako tah na branku, taková zdravá asertivita určitě toho měsíce. No a konstelačně? Konstelačně astrologicky. Mm-hmm. Jak vypadá srpen? Bude to, tak je to krásný letní měsíc, jo. Většinou se shodneme na tom, že máme radši červenec, že ta sedmička je taková pohodovější a v srpnu se vždycky něco odehraje. Že někteří jako vždycky říkají, že to byl teda očistec v tom srpnu. No, tak jak pro koho samozřejmě. Jak pro koho, že? Který mají ascendovaný lvy a prostě to sluneční znamení nějak. Ale myslím, že to může působit na nás, na všechny. Ale zase tam taková radost, zábava. Je tam taková lehkost to měsíci. Mm-hmm. A když někdo pracuje s veřejností nebo má ty ambice ukázat, co umí, tak i pro ty, který nejsou třeba lvy a jsou spíš introverti, tak je to dobrý čas s tím začít a bude to na ně působit. Tak jako odlehčení toho měsíce. Jo, takže a začátkem já jsem si tady pro vás připravila několik aspektů. Na začátku měsíce slunce ve lvu udělá krásný harmonický aspekt na Jupiter v blížencích. A pak tam máme ještě konjunkce Merkur ve lvu, to bude 19.8. Takže to jsou opravdu energie, které bychom měli využít. Je to energie vzdělávání, cestování, tvůrčí činnosti a práce s veřejností, jak říkám. Jo? A ten Jupiter je o tom učení a učení se novým přístupům, kdo třeba i dělá mediální obsah nebo chce psát nějaký blog nebo deník, tak určitě to je vhodná doba. Upozorním teda na neharmonický aspekt slunce ve lvu, kvadratura Uran v bíku. To bude hodně takový napětí mezi tou flexibilitou a inovací a takovým tím pevným lvím, který taky nerad se přizpůsobuje, takový svůj, nerad jako mění věci, protože si myslí, že to dělá nejlíp. Tak. A to bude kdy, prosím vás? Prosím. Kolikátý, plus minus kolikátý den, kdy se na to máme dávat pozor? 19.8. To je pořád toho 19.8. Jo, to jsou dva ty aspekty slunce, jako přesná konunce, samozřejmě to, ty aspekty ještě fungují před i po, ale pokud to můžu specifikovat, jak je to 19.8. 7.8. si to užijem, je tam i ta sedmička krásná, duchovní, i ta taková společenská osmička je i o tom, o té veřejnosti. Mají to často lidi v mřížkách, kteří třeba pracují, nebo i populární zpěváci, kteří pracují na veřejnosti, nebo herci. Jo, že to je takové publikum, širší ta osmička. Začátkem srpna nás čeká krásné novoluní ve lvu. Mm-hmm. Takže opět ta energie tvořivosti, toho prostě té sebehodnoty dokázat získat ocenění od druhých, takže bude ve vzduchu tím novoluním. Takže můžeme si nastavit takhle prostě svoje plány, tomu novoluní, co chceme třeba během toho měsíce prostě zahájit. Že jsou to energie nových začátků a jak jistě víte, 19.8. bude úplně k vyvodnáři, takže to budou určité dokončování věcí, ale bude tam ta energie té nezávislosti, svobody, něčeho prostě neortodoxního. Mm-hmm. Takže celkově srpen dobrý. Srpen, sluneční energie, já si myslím, že převaha je tam pozitivních aspektů.
A ráda bych pokračovala Merkurem, který 5.8. bude ve zpětném chodu. Což na to bych si dala pozor a spíš bych nepodepisovala žádné smlouvy, nedělala dlouhodobé plány, revidovala dokumenty, pokud třeba chcete předělávat internetové stránky, nějaké komunikační kanály, tak to je vhodná doba. Zase naopak, předělat to, co ještě mi třeba se nezdá. Můžou tady být, zálohovala bych data, to se mi i stalo, že v tomto období, když Merkur vstoupil do retrográdní fáze, že se mi ztratily některé věci v počítači a smlouvy nebyly, byly chyby třeba ve smlouvách. A jak dlouho bude retrográdní? Je to 28.8. Vlastně na začátku je přímý pohyb do 5.8. Merkur bude ve své domovské paně a 15.8. se bude vracet do lva. Takže a tam bude toho do 9.9. Takže to je dobrý si dát dovolenou, když má Merkur retrográdní. A tak ještě si můžu přeskočit zpět k numerologii, že to stejně souvisí a vidím to, ty datumy, které jsou významné, tak určitě toho 7.8. ač je tam... Není tam jako neharmonický aspekt od slunce, tak numerologicky je to zátěž, možnost jako výbuchů, nehod, nějakých komplikací v dopravě. Neříkám, to musí být až tak, ale zdržení třeba letadla nebo ztráta kufru. Pokud plánujete dovolenou, tak bych to nedělala tento den. Ještě když ten měsíc je sedmičkový. A je to hlavně pro zrozence, který mají karmickou osmičku a sedmičku, což znamená i tu. Takže 7, 16, 25, 8, 17, 26. Když se podívám dál, Venuše do 5.8. bude ve lvu. Tam to je krásná jako Venuše, no, která se ráda předvádí, zdobí. Mám spoustu takhle lidí, kamaráde, který opravdu, když se podíváte, tak poznáte, že někdo má Venuše ve lvu. I jak se třeba oblíká, jak má auto. Jo, je to taková energie, prostě dávat se na odiv těma hezkýma věcma. Takže to si užijem do toho 5.8. tuto energii a ještě Venuše teda na konci své pouti ve lvu udělá kvadraturu na Uran v Bíku. Takže tam možná budou takové svody k tomu nebýt tolik jako flexibilní nebo přitahovat nějaké románky. Někdy ta Venuše Uran je taková, že chce jako dobrodružnost třeba sexuálním vztahu nebo... Nějakej... Ono se to i leto někdy nabízí, že? Se to nabízí, ta energie, jo. Je to vlastně, já vám to řeknu, 2.8. tento aspekt. Ale pozor, pana ji trošku schladí, že 5.8. stoupí do pany, takže tam to tu energii, ty Venuši... Tak zastaví ty letní románky na dovolení. Na detaily, spolehlivost a takovou tu službu, jo, že to nebude... Je to vlastně úplně opak, si myslím. Venuše udělá mnoho teda aspektů. Můžu upozornit na 3. 2 kvadratury s Jupiterem v blížencích a Mars v blížencích. To je hodně napěťový. Tam prostě to bude taková ta touha po stabilitě a pravidlech. A ten Jupiter dodává takový ten velký optimismus a velký obzor. Jo, ta Venuše to stahuje v paně a ten Jupiter chce to, ty vyšší obzory. Jo, tam jako prostě budeme takový... Jak bych to řekla, no? Mezi dvěma póly, no? Jakoby... Taková rozpolcenost trochu? Rozpolcenost. Jako ano, stát nohama na zemi, ale mít taky ten rozhled filozofický a takový prostě ten optimismus, protože, co si mám povídat, ten panenský přístup je trochu takový strohej, uzemňující, takže ten Jupiter je v tom důležitý. Mars v blížencích, tam pozor na nějaký prostě komunikace, s chladnou hlavou komunikujte, neprosazujte se tolik. A Venuše v paně opozici Neptun v rybách, to je koncem srpna 28.8. Tam je to taková ten rozpor na opozici mezi tou praktičností a tou iluzí, fantazí s nama. Takže ten romantismus tou praktičností. No. Samozřejmě bude to hlavně důležitý pro lidi, kteří mají akcentovanou nějakým způsobem tu panu Venuši i ten Neptun. A ještě jsem si podíváme se ještě na nějaký další. Mars teda ten ještě v blížencích. Tam upozorním na velmi těžký aspekt Mars blížencí kvadratura Saturn v rybách 16.8. Tam je to taky velmi náročný den, jak pro ty nehody, výbuchy, nedorozumění. Radši vůbec si tento den neplánujte, nic nedějte, zásadní rozhodnutí. Nechte to třeba až za 14 dní potom. Nicméně 2 dny předtím Mars blížencí bude dělat harmonickou konjunkci na Jupiter v blížencích, takže to je úžasná energie na to prostě prakticky
sebevědomně se něco naučit komunikovat, vytvořit si plány, to ohromný jako dar komunikace v tento den, takže pokud třeba plánujete návštěvu úřadů nebo jednání s obchodními partnery, tak tady bych určitě kolem půlky, teda do 16., ne v 16., tak bych si tento den zvolila. Jupiter je vlastně celý měsíc v blížencích, ten bude až do června 2025, což je velmi krásná doba pro zahajování nových projektů, učení, cestování, mediálních vystoupení, příležitostí. A Jupiter 19.8. udělá kvadraturu na Saturnu v rybách, takže to je to samé. Taková ta touha po nějakým rozletu a ten Saturn chce nějaký pravidla, nějakou strukturu. Takže najít v rovnováhu tady v těch dvou životních oblastech a jinak vlastně z Transaturny Neptun v rybách, Pluto ve vodnáři. Tam je to dlouhodobý vliv, to jsou prostě transformační planety. Samozřejmě. Takže měnit prostě obsah, strukturu životů, vztah ke svobodě, ke vzdělání, k nějakým svým hodnotám. Jo, to bude dlouhodobé ještě. Takže v podstatě až na pár dnů, myslím, že to bylo kolem toho 16. Ano, ano. Pak ten Jupiter kvadratura tady Saturn v rybách. Tak je srpen dost pohodový den, teda pohodový měsíc. Jako, ano. To stále do jednoho dne. Myslím si, že možná ten září říjen bude těžší. Hned se do toho pustíme. Co nás čeká v září? O říjnu nemám zatím ani tušení. Můžu klidně, jestli pak zbyde čas udělat třeba klíčová slova tarotu, jak budete chtít. Dobře. Pro ten srpen. No a my jsme moc zvědaví, jaké bude září, protože spousta maminek už na konci... Chystá přepravou díky. Přesně tak. A jestli teda bude být novou paní učitelku a noví žáci. Tak jaký vůbec jako je září celkem vybračně? V jakých je energiích a hlavně, jaký tam jsou konstelace? No, jako zůstává ta síla samozřejmě toho roku, to je osmička celoročně. Nicméně září je devítka klasicky a je to energie dokončení. Takže numerologicky by bylo vhodnější, když by děti nastupovaly 1. října. Aha, tam je energie jako nových začátků, tam je ta desítka. To mě životě nenapadlo. Proto jsou vždycky ty děti tak prostě unavený, nemůžou se s tím. Nebo i ten srpen, půlka srpna, kdyby to měli třeba v Holandsku, to tak je, nebo ve Francii, ty děti nemají tak dlouhé prázdniny letní, ale zase to mají během roku. Jo, takže tam je ta devítka, tak to je prostě takový hodně duchovní číslo, no, hledání moudrosti, pomoc druhým. Důra samozřejmě na to vzdělávání, je tam idealismus určitý, s osmičkou to dává 17 a zase osmičku. Takže tak na branku ambice, finance, jak jsem mluvila o srpnu, tak vlastně ta energie je stejná. Ale říkám, jako nesedí to moc pak s tou energií těch vah na konci září, protože to je spíš o té spolupráci, harmonii, estetice a ta devítka je trošku jinačí. No. To jsou dva rozmanité pohledy. Ono vlastně dříve v devíce se sklízelo, že jo? Ano, to byly vlastně konec sklizně. A ta devítka byla přesně o tom, že? O těch dní, o těch sklizní. Uzavřít určité kapitoly životu. Ano, ano. Tak, jo, takže je to prostě zvláštní, no, že to takhle vychází, ale tak máme o čem jako přemýšlet, dumat. Zažijem krásné novoluní v Panně začátkem září, úplně k 18.9. v rybách. Tam bude hodně citlivá emoční energie, taková prostě fantazijní, tam bych meditovala. Udělala bych si možná nějaký třeba kurz nebo setkání s přáteli, kteří jsou duchovně naladěné. Začátkem září, kolem 8.9. slunce v Panně, udělá opozici na Saturn v rybách. To bude velmi těžký aspekt. Tam se budeme cítit hodně jako přetížení, vyhoře. Může to souviset i s maminky, že budou prostě ta změna prostě toho režimu a celkově tak... Lidi budou hodně přepracovaný, teda hlavně ženy, maminky a bude tam tlak na naší sebedůvěru a budou možná vyplouvat i věci, které jsme nechtěli vidět nebo prostě se ukazují ten pocit té nedostatečnosti, jestli jsem dost dobrá, nejsem, že s tím je potřeba pracovat. Pak je slunce v Panně kvadratura Jupiter v blížencích, ono je to podobný aspekt srpnu, takže prostě ta praktičnost a ten detail a takový ten Jupiter bez hranic, ten optimismus, ten nadhled, takže tohle ty energie sladit. Pak je krásný aspekt kolem 19.9. slunce v Panně trigon Uran v Bíku, takže to je taková svobodomyslnost, nezávislost, snaha třeba
založit si nějaký projekty, nebo když si klienti uvažují, nebo lidi obecně pomoc druhým, nebo pomáhat nějaké nadaci, nebo handicapovaným, tak je to dobrá energie právě tady proto. I tou devítkou, to je taky jako pomoc. Slunce v paně opozice, Neptun v rybách, tam je to taky. Ta iluze, deziluze, praktičnost, věci si nenalahávat, vidět je reálně. Pak je tady krásný transformační aspekt, slunce v paně Trigon Pluto ve vodnáře 22.9. Takže je to takový důraz na tu transformaci, na to nějak ten život si přeskládat, dát tam jiný pohledy. Určitě znáte sama toho vodnáře, že ten dokáže jako spoustu věcí. Můžou to být i nečekané věci. Mm-hmm. A úplně na konci slunce už ve vahách. Mm-hmm. Udělá konjunkci Merkur ve vahách. Úžasný den na podepsání smluv, na katastrof obchodních, nebo prostě s partnerem, nebo jestli třeba i vaše televize bude chtít nějakého poradce mediálního nebo tvořivého, tvůrčího, takže to určitě bych udělal ten podpis toho 30. 30. neděle. 39. Jo, tak to může být plus, tak třeba v pátek. Jo, tam to tak jako působí. Jinak to novoluní v paně to nabádá, pokud po tom létě jsme tak trochu zlenivěli a dobře třeba papali a užívali si, tak je úžasná doba si nastavit nějaký dietní plán, cvičební plán, něco ze sebou začít dělat. Jo, tam prostě důraz na to zdraví, protože zdraví máme jenom jedno, takže to určitě doporučuji. A 18.9. bude úplně v rybách, takže tam to bude hodně takové, to už jsme o tom mluvili. Merkur, která 9.9. vstupuje do Panny. Mm-hmm. Vlastně koncem srpna ukončil tu svoji zpomalenou fázi zdánlivou a koncem září bude i ve vahách, takže to budou celkem 3 vstupy úplně do jinak kvalitativních energií. Mm-hmm. Jo, tam vlastně to, ten Merkur v Panně, tam je to úžasný, tam opravdu smysl pro detail, analýza. Se tam cítí daleko víc doma, že? Úplně, to je úplně krásné domácí prostředí. Mm-hmm. Jdeš to ten Merkur, který byl ve lvu, no, ten se to byl takový víc sebevědomý, přeháněl to spíš jako důraz na sebe, takový lehce sobecký, ta Panna to je naopak. Hmm. A ty váhy ke konci měsíce, to zas bude takový jako snaha se nějak domluvit a spolupracovat a spíš nastavit nějaký harmoničtější prostředí. Je tady jako mnoho těch aspektů během září, no, tak já upozorním asi Merkur ve lvu ještě na 7.9. kvadratura Uran v Bíku. Takže tam to bude takové tvořivé pnutí a může něco prostě zbourat ten Uran. Nějaký přístup, který nám neseděl, nevyhovoval, akorát my jsme si to nepřiznali, tak to prostě zboří. No, takový prostě tvůrčí pnutí neharmonický. A krásný Merkur v Panně sextil Mars v Raku. Ideální čas 12.9. pro rodinné záležitosti, přestavbu, určitý prostě věci souvisící s naším domovem nebo místem, kde se máme rádi. Pozvěte i třeba svý příbuzný na nějakou akci, na zábavu. Tady to je vhodná doba. A 18.9. Merkur v paně opozice, Saturn v rybách. Tam je to také takové pnutí. No. Tam je to prostě touha po nějaký užitečnosti, práci a ten Saturn prostě neví, kde mu hlava stojí a spíš jaký přecitlivělý, přitom chce ten pořádek, chce tu strukturu. Saturn prostě v rybách není ve svém živlu. Jak by řekl jeden můj známý astrolog, on se tam topí v těch rybách. Hmm. Co tam může utopit, snaží se tam udělat pořádek. A snaží se, ale přitom se topí, jako no, špatně se mu dýchá. Ano, ano. Jak když hodíme neplavce do vody. Jo, přesně, no. A to samé, ono se to opakuje, Merkur v paně kvadratura, zase Jupiter blížencí, takže ten precizní panenský takový strohej přístup. Ano. A ten takový rozmach jupiterský. Přejdu k Venuši, která taky dělá zajímavé věci. Do 23.9. bude ve vahách a ke konci měsíce ve štíru. A to je taky jako velká kvalitativní změna. Jo, Venuše ve štíru, Venuši ve vahách, Venuše ve vahách taková prostě vztahová, spolupracující, upřímná, která nemá ráda konflikty. Jedná spíš na rovinu, než ve skrytu, když to ta Venuše ve štíru, taková tajemná, impulzivnější, žárlivá, ale zase prostě je tam ta pravda a může ta Venuše ve štíru nám ukázat ty hodnoty třeba, které skrýváme. Pravdu o nás samých, tam je to velmi
velmi zajímavé. A udělá Venuše teda udělá dva aspekty během září. Krásný s trigonem Jupiter v blížencích. Takže to je o té komunikaci, spolupráci, cestování, chození do společnosti, prostě obklopovat se lidmi a transformační aspekt s trigonem Pluto v Kozorohu, protože tam už vlastně Pluto se bude vracet do Kozoroha 2.9., kde bude vlastně už opouští prostě vodnáře, vrací se zpět do Kozoroha 2.9. a je to pro nás výzva prostě k tomu, co, jaké struktury v životě se nám nehodily, nebo bourá prostě ty naše přístupy, bude to hodně taková silová energie. Ta poslední otočka toho Pluta bude asi velmi náročná. No, záleží, kde to Pluto máme, ale vlastně až v půlce listopadu tam už bude vstupovat definitivně do vodnáře, kde bude asi do roku 43, jsem koukala. Přes 20 let. To je nádhera. Jo, že už to bude úplně něco jiného. Tak jak vlastně... A bude takový lehčí, odlehčený. Určitě ten Kozoroh je taková tíha. Hmm. Jako jestli si umí někdo představit Kozoroha, co prožívá, tak je to, jak když jdete do lesa, jsou tam skaly, cítíte takový ten chlad, tíhu. Ano. A takový to hnědočerná barva. Hmm. Jo, je to taková energie tý... A tu náročnou cestu, náročnou cestu musí vyšplhat po těch kopcích, po těch horách, nikam až na vrchol nejlepší. Jo, jak se přirovnávají ke koze, ano, jak šlapne po těch... Když to jsou vodnáři, tam se mu bude líbit. Že? Vodnáři, ale zase o tom nenechat se úplně jakoby zmanipulovat. Bude to hodně takový důraz na naši jako osobní svobodu, v čem jsme svobodní. Nenechat se nalhávat něco, co třeba není naše. Jo. Tam to taky to nemusí být úplně pozitivní. Mm-hmm. To záleží, jak to určitě tady přijdou kolegové astrologové, který se věnují té mundální astrologii a tam to bude otázka, no, co ten Pluto ve vodnáři udělá. No, a taky záleží ještě, kdo jak ho má aspektovaný, že? Určitě. Jestli s ním bude harmonizovat nebo naopak, s tím jeho Plutem. Vždycky, ale je pravda, vždycky ten Pluto udělá asi, protože je to těžká energie dlouhodobá a působí na všechny. Hmm. Na to kolektivní vědomí, na společenské procesy, na ekonomii, na politiku. Takže jako máme se na co těšit. Myslím, že do října bude jedno z nejtěžších období. Hmm. Jako celospolečensky, celosvětově. Tady se budou lámat ledy. A možná ještě objevovat nějaké resty z minulosti, jakože ještě vytáhne, co, jako co ještě, ano, ještě něco asi bude vytahovat, ještě něco, co jsme třeba ještě nevyřešili, vytahovat na povrch, to, co se k nám nehodí. Nebo co jsme dělali špatně. Prostě, nebo... co jsme dělali špatně, ať dobrovolně, tak nebo nedobrovolně odhodí. Jo? To prostě je to strašně silná energie. To jedna moje kolegyně to přirovnávala k tomu, jako když máte nůž, který odřezává tu kůži, která k vám nepatří. Tohle jsou energie Pluta. Hmm. A je to ve rovinách jako mnoha, nejenom v osobní, kolektivní, celosvětová prostě věc. A ještě se zastavím, zapomněla jsem tady na Marze, který 4.9. přechází do Raka. Což ta energie také je taková prostě přecitlivělá. Není tam důraz jako na to prostě být akční, jo, ta asertivita je trošku taková slabší, ten Mars v Raku hledá hodně bezpečí a moc se neprojevuje, tam mu není dobře, to je jak ten Saturn v rybách, něco takového podobného. Takže skloubit takovou tu sebedůvěru a tu asertivitu a nebýt tolik přecitlivělý. A ještě teda upozorňuji, před tím vstupem do Raka udělá Mars v blížencích kvadraturu na Neptun v rybách, tady bych taky si dala pozor. I tady je i možno energie jako onemocnění nějakých virů, prostě nelíbí se mi to úplně. Můžou být i nějaký přírodní věci, katastrofy, nebo prostě hodně vody, tady vidím něco. Kolem kolikátého to bude? Může to být i bakterie, bude to 3.9., kolem, takže no, začátek září. A to odpovídá i začátku tomu školnímu roku, přesně. Hmm. Jo, že prostě ochladí se, děti půjdou znova do kolektivu. Tak asi to je všechno, jinak Jupiter v blížencích zůstává, co jsem říkala, Saturn v rybách, taky retrográdní Neptun. A ještě poslední Uran dne 1.9. zahojuje svůj také retrográdní pohyb, takže všechny transaturny budou ve zpětném chodu. A to nám může teda hodně zamotat ty životy, protože tam můžeme čekat cokoliv s tím Uranem. Bude taky rychlý. Teda říct, že září, říjen budou nároční měsíce? No tam myslím, že Uran tam bude až do konce roku tady. Retrográdní, jo. No. Mm-hmm.
ale taky záleží, to, jo, jak, kde ho máme, no, tak hlavně bude působit na vodnáře a na lidi s ascendentem vodnáři nebo sluncem, nebo zdůrazněným vodnářem. Mm-hmm. Jinak si myslím, jako, že všechno má svůj smysl a určitě. Dá se vše zvládnout, to nemyslím. Určitě. A je to něco, co jsme neměli. To se opakuje stejně. Přesně. Až na ty teda transaturny, no, protože Pluto v Kozorohu, že jo, poslední otočka, třetí, to vždycky to udělá ten zpětný pohyb něco. Mm-hmm. A nebo když vstupuje prostě do těch domů, jo, další, nebo ten začátek a konec. Pak když už tam těch 20 let je, tak už člověk se na to nějak zvykne. To je pravda. Takže je to taková tíha ve vzduchu, no to sama cítíte, že se nežije úplně lehce teď. Je to opravdu náročný čas. A když teda zhodnotíme celkově září, řekla byste, tak ta polovina září je taková nejlehčí? No já si myslím, že už bude taková energie trošku si přestat užívat, trošku přemýšlet, kam směřuju, co od života chci. Co jsem udělala dobře, co špatně, samozřejmě nic si nevyčítat a začít znova. Hmm. A hledání té moudrosti, a pořád vidím to, lidi ať ze sebou něco dělají, protože když člověk jako pochopí, kde je jeho místo, jaký je v životě smysl, tak i ty těžké aspekty se líp zvládají. To rozhodně. Dobře, moc vám děkujeme. Děkuji. Za září a těšíme se na říjem. Ano. Vlastně tu máme měsíc jedničce, takže to má úplně jinou kvalitu než ta devítka, kdy se všechno... Je to vlastně touha být nezávislý. Mm-hmm. Já jsem tady... Je to i určitý druh sebevědomí, ale i přísnost k sobě, k ostatním. A je to vlastně energie nových začátků. Což třeba se astrologicky s tím obdobím vah se tolik vlastně nejde úplně dohromady. No, tak... A tak je to jenom vlastně o půlce těch vah. Ano, ano. Jo, takže to je vlastně jednička, vlastně říjen a osmička z roku, takže zastorává tu devítku. Takže je to tam ta podobnost. Dokončování věcí, zahajování nových věcí. Je to vlastně astrologický nový rok, i když samozřejmě astrologie říká, že to je ten březen, ale numerologicky je to začátek. Hmm. Takže takhle bych to asi specifikovala. Je to i karta jakoby toho duchovního zamyšlení se. V tarotu třeba to je poustevník, ta devítka. Takže to je taková ta introspekce, samota, ponoření do sebe a zamyšlení se nad tím, co od života chci a nechci. No. A pomoc druhým, tam to je jasný. Charita. Pokud se podíváme teda na astrologické konstelace, se tady pro vás připravila říjnové aspekty. Vlastně do 23.10. bude slunce ve vahách a pak ke konci stoupí do štíra. To je taky ohromná kvalitativní změna. A upozorním na úžasný aspekt 14.10. Slunce ve vahách Trigon Jupiter v blížencích. To úplně cítíte sama. Ty energie, ty harmonie, spolupráce, štěstí, optimismu. Bude se nám dařit prostě v učebních věcech, v práci, v kreativitě, vymýšlení nových věcí. Ale jak jsme zvyklí, tak každá strana má dvě mince, tak samozřejmě i slunce udělá kvadraturu na Mars v raku. Tady opatrně s nějakým sebeprosazováním, dohadováním, přecitlivělostí. Můžeme mít sklony si hrát na oběť. Jo, není to úplně moc konstruktivní energie. A pak ještě slunce ve vahách udělá kvadraturu na Pluto v Kozorohu 22.10. Takže tam jsou určité mocenské boje, manipulace, sebeprosazování za každou cenu. Takže tady pozor, no, tam... Spíš se nedat zamyslet, podívat se, jak já to mám sám nastaveno v osobním horoskopu a snažit se to nějak vydejchat a tolik to asi neprožívat, jako to přežijem, ale sama víte, že to je náročné. Začátkem října nás čeká krásné novoluní ve vahách, takže tam můžeme opravdu si nastavit ten klid, harmonii, i když samozřejmě to září pro nás bylo náročné, ale ten říjen, tam už je taková větší pohoda, mi připadá. Že už se nějak zaběhneme do toho nového školního roku. Ano. Kroužky už jsou vyřešený u dětí skoro. Děti všechny. Už jsou trošku stabilizovaný, ano. Ty první infekce mají za sebou. Ano, další věc. Ale samozřejmě bude to tlak pro ty maminky, co se budeme povídat, každá jsme to zažili. A 17.10. úplně k beranu, takže to bude taková hodně sebevědomá, důrazná energie na dokončování určitých věcí, co jsme si přece vzali v tom období.
planeta Merkur, ta se bude v říjnu pohybovat mezi váhami a štírem. Hned začátkem 6.10. udělá Merkur ve váhách kvadraturu na Mars v raku. Takže to jsou určité konflikty prostě mezi lidských vztazích, v práci, v partnerských vztazích. Takže dejte si pozor, prostě jak komunikujete, nebo jak my všichni budeme komunikovat a zbytečně nedělat nedorozumění nějaké mezi lidských vztazích a i třeba v rodině. Jo? Tady jsou možné i partnerské spory. A pak je tady ještě Merkur ve štíru opozice, taky Saturn v rybách. To je takové, ale nepřipadá mi to tolik neharmonické, protože to jde o vodní znamení a ta voda je tam tak nějak se dá jako dohromady, i když to bude pnutí. Ale spíš to bude zase pnutí mezi tím, jak komunikuju a jak strukturuju věci a jak se sebe omezuje. To takový trošku brzdící, ale nic moc strašného. Co se týče Venuše, planety lásky, krásy, ta se bude pohybovat mezi štírem a střelcem. A udělá krásné trigony 4.10. na Saturn v rybách, 16.10. na Neptun v rybách a 17.10. krásný transformační aspekt na Pluto v kozorohu. Jo, takže tam to bude hodně takový tajemný, takový bádavý. Budeme se dostávat do hlubin své duše a bude to pro nás mít ale takový ozdravný charakter, jak je to i to pozitivní a harmonický, takže moc, moc hezký. Je to taková energie, že třeba na něco přijde, co jsme dříve o sobě nevěděli. Nebo o druhých, nebo o... Nevím, jestli jako to znáte, tady to poznala jste, tady tu energii. A 17.10. vstupuje do střelce Venuše. Takže to je krásná kvalitativní změna, taková prostě pohodová, zábavná, užívající se, optimistická, důvěřivá proti té Venuši ve štíru. A tady je krásný trigon a Saturna v rybách. Venuše ve střelci, trigon Saturn v rybách. Takže ten optimismus a touhu, že se něco podaří, tak tomu Saturnu to dodá jako energii na toto zvládnout, ty povinnosti. A co tady ještě máme? Mars v raku, tam je celý měsíc. Takže tam pozor, jak už jsem říkala, ty energie mezi tím touhou prosadit se a cítit se bezpečný a nic moc do ničeho nezasahovat. A emocionální taková jako nestabilita lehká, ale to si dá zvládnout, protože Mars v raku dělá dva harmonické aspekty, jeden na Uran v Líku a druhý na Neptun v rybách. Ještě bych chtěla teda upozornit na dvě důležité věci. I Jupiter se bude v říjnu stane retrográdní. A to o 9.10. bude tam až do února 2025. Přímý pohyb bude do 9. A tam teda může být nějaké přehodnocení věcí a zdržení v oblastech vzdělání, komunikace, cestování, projektech. Jo, pokud jsme si něco třeba zahájili tento rok, tak tam může být nějaké zdržení nebo nějaké přehodnocení. Jo, zamyslení se nad tím. A nebo třeba i, jak já mám světonázor, jestli ta moje filozofie byla vhodná a jestli nemám změnit přístup třeba k něčemu. To je přesně to, teď to půlroční období k tomu. A můžeme i nabrat síly, energii na to pokračovat zas, až Jupiter se vrátí do své pozice, tam, kde se mu nejlépe daří. A jak jsem již řekla, že 12.10. Pluto končí svůj zpětný chod, vrací se do Kozoroha a 19.11. bude po třetí vstupovat do Vodnáře, kde bude do roku 2043. Tak asi to je zatím vše. Takže jsem pochopila, že ten říjen je takový odlehčenější než září, méně náročný, příznivější? Já si myslím, že něco už jako si zpracujeme a budeme mít nějakou vizi už jako i tou jedničkou, že budeme cítit tu energii nových začátků, jo? Toho, že má smysl tady být a něco dělat pro sebe, pro společnost. Paní Kláro, my vlastně teď říjen, listopad slavíme 16. narozeniny cesty k sobě, ono se nedá říct na přesný den, ale tak myslím, že to bylo koncem října, začátkem listopadu máme 16 narozeniny. Dokázala byste nám vyložit, jaký budou mít rok cesty od jaká bude ta 16 pro cesty? Tak se na to podíváme. Tak na tu 16, dobře. No, tak tady to vidíte, tady tým spolupracovníků, úžasný, jo. Tady prostě i ty hosti, který vám i tu televizi, ten program tvoří, tady dáváte svobodu, tvůrčí
Čino, necháváte prostě spoustu věcí na nich, každý je zodpovědný, ale nejsou tady vůbec konflikty. Jo? Vidíte, jak je to tady krásný, jak tady každá máte svůj prostor. A i ty diváci, myslím, že máte hodně stabilních a ještě ty stabilnější diváci budou přibývat. Vidím tady nicméně nějaké jako strachy, obavy z nějakého hmotného zabezpečení. Nevím, jestli se to netýká třeba dostavby tady vašeho centra nebo nějaké investice, které se plánují a který plánuje majitel. To může trošku... To přesně souhlasí, no vy jste geniální teda. Jo, ale ten majitel je velmi moudrý muž, který vlastně díky němu tohle všechno máte a vy jste tady rádi, aby se jinde jako netvořilo dobře vůbec. Já si myslím, že byste ani neexistovali. To tak úplně souhlasí. Kdybyste nebyli tady pod křídly pana majitele, tak nevím. Jo, a máte jako vy ho máte rádi, on vás, je to moudrý muž, on vás taky bere, on si z vás jako nedělá legraci, nebo neberete, že jste tady nějaká banda ezoteriku, nebo víte co, když to takhle jako přeženu, že to je člověk, který taky má nějaký duchovní vhled a je to takový člověk, který rád pomáhá lidem, si myslím, jo, že... Přesně tak. No a tady úžasná karta, bude se jako vám dařit celý rok, to je zábava, tvořivost, tvůrčí činnost a budete to dělat s takovou lehkostí, krásou, ty vztahy tvořit. Takže nemá smysl se obávat. Myslím, že to bude lepší než ten rok současný. Je to ráda slyším teda, se přiznám. No tak to zní moc dobře. Moc vám děkujeme a co vám daří a moc rádi vás zase tady přivítáme v cestách. Ráda se zase zastavím a ráda vás uvidím. Děkuju.